čau, tak konečně jsme se toho dočkali, obrovský update je konečně tady s velkými změnami. Vrátili Overwatch a anti-cheat, upravili mapu Inferno a vrátili možnost si dát zbraň do levé ruky. Všechno tohle z toho a mnoho dalšího v tomto videu. Ještě ale než se podíváme na update, tak bych chtěl poděkovat dnešnímu sponzoru a tím je Skinplace. Je to Counter-Strike 2 stránka, kde můžete instantně prodat svoje skiny do reálné hodnoty. S mým promokódem a v kodce díky němu můžete dostat ještě 3% bonus k prvnímu prodeji. No a prodej, ten je doopravdy fakt instantní. Vyberu si skiny, který chci prodat. Tady dáme, kam chci, aby přišly peníze. Je tady krypto nebo je klasický kreditní karta. Tady nezapomeňte dát můj promokód AVKOCS, abyste dostali bonus. Vše tak to potvrdím a bum, proběhlo to naprosto hladce a rychle. Mimo to může získat i bonusy do $50, tak se určitě běž podívat dole do popisku. Díky moc a pojďme se podívat na video. Jak už víte, tak já takový ten typ videí moc teda nedělám, kde ukazuju jakoby každou malou věc, která se prostě šustne v Counter-Strikeu. Ale tohle je dopravdy fakt velký, takže se na to pojďme společně podívat. Začneme možná tou největší věcí, jak samotný vývojáři díky tomu pojmenovali ten update. A tím je možnost si dát zbraň do levé ruky. Ano, konečně jsme se toho dočkali. Já osobně jsem byl teda dost velký left hand injured, ale to, jakým způsobem to Valve nakonec udělali, to se mi teda moc docela nelíbí, protože když se na to podíváme, zapnu hru a připojím se takhle na server, tak podívejte, jak to vypadá. Brand se teda pořád vytahuje a není to tak instantně, jak to bylo například v CSGO. Pořád tam probíhá animace toho vytažení prostě té zbraně. Co je ale zajímavý, tak přidali další novou ikonku a to, pokud jste eliminovali nepřítele nějak ve vzduchu nebo ve skoku. Zajímavé je ale, čím se vyváře inspirovali, protože docela dost mi to připomíná například Simplovo graffiti na Keshi, kde má takhle jakoby křídla, protože jakoby eliminoval to svého nepřítele pod sebou ve skoku. No jak vidíte i tady u mě ve hře, tak to momentálně krásně všechno funguje. Což teda znamená, že největší killfeed, který teďko můžete dostat, vypadá nějak takto. Dalším je tato možnost, která tady zase dříve v CSGO byla, a tím je tento velký crosshair. Moc často se teda moc nepoužívala, co si tak pamatuju, ale určitě měla svoje milovníky. Takže proto teďko vývojáři to takhle se rozhodli implementovat takhle do hry. Funguje to tak, že když teďkom vytáhnete granát, chvilku ho podržíte v ruce, tak vám to ukáže tento velký crosshair, díky kterému si můžete přesně odměřit, kam máte házet smoke. Nastavení si jinak můžete nastavit, jak rychle chcete, aby se ten crosshair ukazoval, je tam takhle regulátor jakoby času. Úpravy zaznamenalo i buy menu, teď když vám teammate například hodí zbraň, ale nachází se až moc daleko od vás, tak si ji můžete vyzvednout tady dole v tomto menu drobnutých zbraní. Takovej trochu Valorant vibe, jako co si budem, ale jako minimálně to cool a prostě to zjednodušuje hru. Stejně tak vám to v tomto buy menu ukazuje minimální počet peněz, který vám to dá do příštího kola. No a za mě možná trochu i ta největší změna, a to odebrání overpassu na Dust 2 v aktivním map poolu. To znamená, že Dust 2 se vrátil a bude se opět hrát na všech velkých turnajích a dokonce i tady v premiéru. Takže ten, kdo má ještě tu možnost si vezenout nějaký ty suvenýr bedny, tak vám všem doporučuji si vezenout bedny z overpassu, protože na příštím majoru už overpass nebude. Co ale na takovou změnu říkají pro hráči? Většina je teda bohužel zklamaná. Na druhou stranu jsou teda rádi, že Valve udělali nějakou změnu, ale nechápou jako proč vlastně overpass, protože mapy jako Vertigo nebo Inferno prostě tu jste nedotčeny. Když jsem teda u toho Inferna, tak ano, i tady byly nějaký změny udělány. Z těch největších změn a z těch nejvíc viditelných změn odebrali tento vršek této budovy na midu a střížku na banánu. Tím mapa teda působí víc otevřeným dojmem a jako nevím teda proč to udělali, jestli to zvýšil třeba FPS nebo to, nevím jako co byl reálný důvod, ale vizuálně se mi ta mapa líbila víc, teda když měla ještě ty střížky. No a všechno tohle to by bylo docela relevantní, pokud by vývojáři neudělali pořádnou ochranu před cheaterami, kteří byli fakt docela, ale docela velký problém. Hlavní leaker společnosti Valve, Gabe Follower, sdělil, že proběhla aktualizace systému Overwatch a zmiňované vakne, vlastně anti-cheatu, který poběží na systému umělé inteligence. A teď v Overwatchi budete mít i možnost dát tlačítko možná, pokud si teda nejste jistě, pokud ten člověk cheatuje, a anti-cheat vaknet bude automaticky teď sám rozlišovat, jestli cheatujete nebo cheatují vaši nepřátelé. Bude rušit taky hry, pokud nalezne cheater na začátku hry a bude dávat bany. No a jestli je tohle to fakt reálná věc, tak vám všem teďkom blahopřeji, protože jsme vyhráli souboj s cheaterama a pravděpodobně si už můžeme v klidu zahrát svůj Counter-Strike bez toho, aniž bychom nějakýho potkávali. Jak známe ale Valve, tak ne všechno je tak růžové na první pohled. A pravděpodobně tady ještě bude nějaký háček a možná tady ještě všechno nebude tak super. Pro
fungovat. Samotný Overwatch teda ještě oficiálně ve hře není, ale interfejs by měl vypadat nějak takto. No a jako další věci tady přidali urychlený běh se Zeusem, takže se připravte, až zvlášť všichni budou Zeusovat. Upravil teda animaci rukou při běhu, konečně si můžete zahrát své workshop mapy v Counter-Strike s přáteli. No a nechápu, jak dlouho jim ta aktualizace mohla trvat, jo. No a nakonec jako třešničku na dordele, to je tu slibovanou slevu na všechny kapsule z kopenhagenského myže. Tak se na to pojďme rychle podívat a pár se jich otevřít. Tak vnáleseme tady dole v menu, tady takhle, když klikneme a tady. Jo, podle mě nejlepší je teda otevírat tady tu jestu první, protože tam je, že jo, dong, kdo jiný, že jo, zlatý dong, to prostě všichni chceme mít. Proč? Proč, co se to děje, ty kokos? Chápeš? No, já to nechápu. No tak jak vidíte, tak se moc se zadařilo, trošku jsme dostali skemos, no nevadí, tak třeba se i vám to daří. Komunita teda nakonec našla pár nových bugů díky této nové aktualizaci, jako například tento, kde teda můžete mít rovnou 5 granátů. Ale co vy říkáte na takovou aktualizaci? Jste rádi, že vrátili zpátky DAS 2? Napište mi to do komentářů.